Ahoj, krásný den. Já bych se ráda dneska trošku blíž představila, protože možná mě takhle znáte, ale myslím si, že málo kdo ví tyto informace po Kubě. Já se jmenuji Iva Vejvodová, vystudovala jsem vysokou veterinární školu a absolvovala jsem vojenský veterinární výcvik, vojenský výcvik. A předcházelo tomu takové období, kdy na studiích na vysoké škole se mi objevila vyrážka a nakonec z toho vyvinulo se z toho Crohnova choroba. A bylo to takové období, musím říct, ne úplně příjemné. Rozhodně už se k němu nechci vracet a bylo to spojené s zažívacími problémy, s psychickými problémy. Celkově jsem se vlastně učila, co jíst a co nejíst. Držela jsem dietu, co jsem měla od lékařů. A ještě do toho jsem vlastně studovala, takže z toho byly ty stresy. A ještě jsem měla takový dost náročný vztah v té době. Všechno se to tak jako spojilo. A když jsem dostudovala, tak jsem šla i na operaci. A pak jsem vlastně měla nastoupit, podstoupila jsem různé druhy léčby a jak jsem vlastně nastoupila do práce, tak jak už jsem řekla, tak jsem šla na operaci a přešla jsem na jedno oddělení a pan primář mě tak trošku tlačil do imunosupresivní léčby, kdy jsem zdorovala, nechtěla se být a pak jsem teda na to kývla, protože mě to podmiňovalo, že pokud chci mít rodinu, zdravé děti, zdravé dítě a nějak tak prostě zvládnout těhotenství a pak případně kojení, takže to je vlastně jako cesta. Tak jsem do toho šla a bylo mi neuvěřitelně zlé, jenom když jsem se podívala na jídlo, tak se mi vlastně vracel žaludek. Fakt nepřeju nikomu, to bylo nepříjemný, ale pan doktor byl v pohodě, že výsledky krve jsou v pořádku, tak ať pokračuju. No a já jsem pak se tak jako všechno sešlo a já jsem odletěla na dovolenou do tropu na Bali a aniž bych to plánovala, tak jsem si vzala sebou prostě míň léků. Takže jsem je musela vysadit. Nebylo prostě jiná možnost, takže postupně jsem snížila dávky a až jsem je vysadila. No a tam jsem objevila kouzlo zdravé výživy, protože do té doby jsem vlastně držela tu dietu podle lékařů, s kterými teda taky nebylo dobře. Měla jsem jíst bílé pečivo, takže já jsem ho jedla třeba 5krát denně s máslem, se šunkou, jo, se sýrem, do toho prbiňáčky a takovýhle jakoby ty průmyslové potraviny. Každý den 1 až 2krát denně maso, z toho mi taky nebylo dobře. A tam jsem objevila vlastně kouzlo, že se dá jíst úplně jinak. A když jsem se vrátila, tak jsem právě začala studovat a všechno možný. Nasávala jsem informace do sebe, protože já jsem ty netradiční potraviny neznala. U nás se vařilo doma dobře, ale prostě z klasických českých surovin. No, takže to byla pro mě takový inovativní zkušenost a zjišťovala jsem, že je mi mnohem líp, když jsem brala ty léky. Vlastně už jsem se k ním nevrátila. Postupně jsem přestala chodit i na tu kliniku, na vyšetření, protože tak to bylo dost pro mě stresující. A hledala jsem cesty, jak vlastně si pomoct a cítit se dobře. Tak jsem zjistila, že prostě klasika. Opečovat tělo a všemi možnými způsoby, to třeba zase někdy jindy, co všechno možného se dá, a opečovat svoji mysl, protože i to je velice důležitý. A to jsou takový dva základní pilíře a je tam mnoho způsobů. I záleží samozřejmě na každém, komu co vyhovuje. Může klidně jednu dobu vyhovovat něco a pak zase klidně něco jiného. A já jsem to taky vyzkoušela víc.
No a aktuálně to mám tak, že dietu už si držím svůj vlastní, kterou jsem si vyzkoušela, vlastně vyzkoušela jsem různé druhy diet, i podle období jsem si upravila a vlastně už se nebojím ani odjet někam na dovolenou, protože vím, že prostě něco si tam najdu a na jídlo, že předtím jsem právě měla fakt veliký strach odjet někam, to bylo pro mě nemyslitelné, někam na návštěvu, jo. A celkově ta masáž byla veliká, abych neměla pak právě zažívací problémy. No a teď už jsem byla 5krát na Filipínách, jednou na tom Bali a odjíždíme prostě po Evropě, s tím různě cestuju a všechno v pořádku a co je nejkrásnější, tak mám krásného zdravého synka, doteď ho kojím, jsou mu vlastně 2,5 roku a neměla jsem problém právě nějaký prostě závažnější. Všechno proběhlo v pohodě, rodila jsem přirozenou cestou, což taky mě samozřejmě strašily a jsem vděčná, že jsem poslechla svůj vnitřní hlas a nenechala jsem se právě ovládat tím strachem, co na mě byl nakládaný zvenčí. Tak budu tady postupně sdílet a kdybyste chtěli, tak můžete taky nějaký váš příspěvek napsat do komentáře. Budu ráda a mějte krásný den. Ahoj!